Tak, čau rybáře, rybářky, holky, kluci, v obráceně samozřejmě, jak vždycky říkám. Dneska bych vám chtěl ukázat věc, na kterou jsem ještě nikde na internetu neviděl ani unboxing, ani žádný ho vidět vůbec v reálu, takže si myslím, že by to mohlo být znova video, který bude úplně první. Třeba někdo ho už najdete. Z e-shopu Car Brothers, od kluků, od plichtičů, vlastně mých kamarádů, tak jsem si objednal, jelikož nemám žádný lehátko, tak jsem si objednal lehátko od firmy Delphin. Mělo by to být to asi největší a momentálně, tak vidíte, jak vypadám já, momentálně asi i pro nejtěžší lidi lehátko na trhu od Delphinu. Tak koukneme, co v něm přišlo. Ještě jsem to neměl sám rozbalený, nikdy jsem takový lehátka neměl, tak kdyby náhodou jsem udělal nějaký průšvih, tak se mi nesmíte. Takže pane Prychta, měl by mít 13 kilo, co jsem tak nějak čet. Čekal jsem, že tam bude nějaký dárek. Je tam pěkný kulový, takže děkuju pane Prychta. Není tam nic. A tak to nevadí, já si to vyberu. Tak a teďkon nějak to rozbalit, rozumně no. Tak rozumně to dáme bez nože, jinak záda furt bolej. Dneska jsem byl na nějakých vyšetřeních, tak doufám, že nemám vyřízlý plotínky. Doktorka mi řekla, že se nemám s ničím těžkým tahat, tak se pro jistotu s ničím těžkým netahám. Tak. Takhle. Tohle bychom si mohli nechat na položení na to. Tak a teďko nech se to bude rozepínat. Tady asi nějaká přeska. Doufám, že to bude jednoduchý, ale čepici, když tak mám, kdybych byl pitomec. Hele, takhle. Tohle takhle. Nohy by to mělo mít posuvný, vystřelovací, pěkně klouby to má takhle. Hele, široký je hezky. Barva taky docela zajímavá. Ty moje zahra. Čekaj, proč mi jde. Takhle. Jako musím říct, že teď vám to ukážu z first pohledu. Takhle vypadá to lehátko. A je celkem hezký semiš, hezký vypolstrování. Tady dole to máte, kdybyste šli v botech. Vidíte, že to není žádný problém s botama, napsáno tady i rovnou. Tady pěkně měkoučkej polštářek. No a teď to zkusím si na to lehnout. Dal to zase kámošovi, aby mě natočil. Vím, že hned neusnu, tyvo, já se znám, tyvo, já lehnu a spím kolikrát. Hele, měřím 193, tak to je jako velká paráda, měřím 193 a vážím přes 100 kilo, ale jako přes 100 kilo víc, jo. A vejdu se sem úplně perfektně celý, ještě tady mám místo na nějakou Asiatku, ale fakt Asiatku, protože normální ženská by se sem už nevešla. No a jako líbí se mi ten matroš je takovej ten příjemný semiš, nebo semiš flíc, nebo jak to nazvat, flíc. A takže takhle vypadá, samozřejmě si asi budete moc zvednout nohy, že byste si to chtěli udělat pod hlavou trošku vyšší, takže to by asi šlo tady dělat, nebudu se to dávat zpátky do auta, nechci to nějak zbytečně zašpinit. Takže takhle vypadá v reálu od Delphinu Flat 8 nebo Fleet 8, Fleet Lux 8, ale já to furčám, ty vete tak příjemný, ty ve. Pak ti nechám taky šáhnout, až mě dotočíš, jo, ale hele, ty ve, to je takový ten materiál, takový ten správný, no. Na fotce to vypadá nic moc, ale ve skutečnosti je to perfektní. Cena myslím, že se pohybuje těsně pod 5000 a jako
fakt nádherný. Hele, ta, je tam taková ta pěna, která se vám trošku vrací. Já si myslím, že s tím budete spokojený. No. Tak to bylo takový rychlý ukázání, vlastně, co si můžete u Carbrothersu kluku koupit. Kluci, sice jste mi neposlali žádný dárek, ale je to hezký, děkuju vám za to a mějte se zatím. Čau.